Elíč. Oči má sangorského králíka, neříká, strašidelně neříká. Je to mé ochočené strašidlo, mám ho rád, chodí se mnou spát. Strašidlo, to je výlet, patří do všech postýlek. Strašidlo, to je výlet, chce si s vámi děti hrát. La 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 la. La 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 la. Strašidlo, to je výlet, zase s vámi děti hrát. Vypadá trochu jako mumie, med nespí, v noci se s ním užije. Očima z nedá nic zabliká, bo se začnu bát. Strašidlo, to je výlet, patří do všech postýlek. Strašidlo, to je výlet, chce si s vámi děti hrát. La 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 la. La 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 la. Strašidlo, to je výlet, chce si s vámi děti hrát. Nosí mi otrávená jablka, někdy se přestrojí i za vlka. Já však vím, že je to můj Emílek, klidně spím, nechám si ho zdát. Strašidlo, to je výlet, patří do všech postýlek. Strašidlo, to je výlet, chce si s vámi děti hrát. La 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 la. La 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 la. Strašidlo, to je výlet, chce si s vámi děti hrát. Strašidlo, to je výlet, patří do všech postýlek. Strašidlo, to je výlet, chce si s vámi děti hrát. La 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 la. La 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 la. Strašidlo, to je výlet, chce si s vámi děti hrát. Dámy a pánové, Juicy Babes, já vám to odstartuju a vy se ukloníte, jo? Já vám to odstartuju, uděláme 3, 2, 1 úklon a vy budete dělat 3, 2, 1 potlesk. Tak, 3, 2, 1 úklon a potlesk. Obdivuhodný taneční výkon, věková kategorie 2,5 až 3 roky. Princezno, jak se jmenuješ? Evička. Evička, kolik tě je roku, ukaž. Kolik tě je? Ještě, že nemáš palčáky. Nevíš? Mamka řekla, já bych řekla, tak 3 ti už byly, Eliško, Evičko. 2,5. 2,5, dámy a pánové, to si určitě zaslouží potlesk. No a tahle ta mini předškolní skupina Juicy Babes má pro nás ještě jeden taneček a pak se budeme těšit na předškoláky, ale teď ještě jednou naši nejmenší, kteří chodí do domu dětí a mládeže v Lanškrouně, říkají si Juicy Babes a mají pro vás ještě jeden tanec. Pojďme je podpořit velkým potleskem. Já malý přicházím kolem vod, co umí o Kristu prospěvovat, že se narodil v Betlémě
krásná vánoční atmosféra. Pojď, to nevadí, stávej, je to tady mokrý. Ale pojď i to zatleskáme ještě jednou velký potlesk. Juicy Babes pod sesterským vedením Verunka Svatošová, Martina Wernerová. Tak ano, to je dojetím, to je pláč z dojetí. A my se ještě budeme těšit teda na tu starší skupinu Juicy Babes, což jsou